to já odtočím s červeným puntíkem. To vyber. Tubí. No, tubí. Můžu si zásáhnout taky na tubí. Jestli chci červený, nebo zelený? A červený vypadá dobře. Pokračování před minulým rokem. Zdravíme, Románko, děkujeme. Už nám dlouho žádnou nepřinesli. Tak. No. A co nám povíme? Haf. Nemá jako štětku. Nemá Ausko. Máš ale velké. To stojí těch video, ne? Jo. Co? Nic. No, tady má to někdo. Jo. Záchodové story, příběh druhý. Sledujte. Velký bratr tě vidí. Peťuš, namávej. Běháš jak Mr. Bean. Nezdychej tak u toho. Ty jsi zakopla. Maria. Ty vole. Ty to neber, nedělá ti to dobře. Přísné zakázání mobilních telefonů v práci. Chodíš jak modelka na molu. Ještě někam. Poslední póza a končíme.